sobotu 12. ledna se hejtman Středočeského kraje Josef Řihák zúčastnil jednání valné hromady sboru dobrovolných hasičů Březové hory, která se konala v místní hasičské zbrojnici. Jak je u hasičů zvykem, valné hromady se zúčastnili i členové okolních hasičských sborů. Zdejší sbor dobrovolných hasičů má již bezmála 100 členů a existuje už od roku 1886. Starostou sboru je pan Antonín Fára, který provedl zhodnocení činnosti sboru za minulý rok. Tak bych vám chtěl popřát hodně sil, úspěchů, ale zdraví. Hejtman Josef Řihák také hasičům sdělil, že od příštího roku budou vypláceny dotace z Krajského fondu podpory dobrovolných hasičů a složek integrovaného záchranného systému. Připomněl také záměr realizace tzv. Akce H, kdyby hasiči dostali finanční prostředky na opravu hasičské zbrojnice, ale opravili by si ji sami. Díky tomu by bylo možné opravit podstatně větší počet hasičských zbrojnic. S žádostí o dotace na menší akce se mohou hasiči obracet na fond hejtmana a zmírňování následků živelných katastrof. Dovolte mi, abych tady na naší valné hromadě přivítal. Po skončení valné hromady sboru dobrovolných hasičů Březové hory zavítal hejtman Josef Řihák také na setkání sboru dobrovolných hasičů Obecnice, kde mu velitel sboru Petr Juříček předal sošku svatého Floriána, patrona všech hasičů, jako poděkování za dlouhodobou podporu a spolupráci. Velitel sboru Petr Juříček také vyjádřil při této příležitosti společné přání sboru i velké části obyvatel Obecnice, aby se Brdy nedělily a zůstaly i nadále součástí Středočeského kraje. Hejtman Josef Řihák přítomné hasiče ujistil o tom, že je to i jeho přání a že se bude snažit, aby k dělení Brd nedošlo.